Já tě chytím. Ne, Sofo, nechytíš. Ale chytím. Ne. Au, holky. Vy jste mě schodili a to fakt bolelo, protože žebříkem to dost bolí. Au, to mě něco povídej, když já jsem na žebříku byla. A teď akorát kvůli tomu právě jsem spadla i s žebříkem, musím o tom zpátky vrátit. No a do mě málem vrazil kůň, protože já jsem se dostala docela blízkosti koně. Jo, aha, wow. Ty jsi rychlík. Víš, že jo? Pomoc! Pomůžu ti. Jau. Tak já si tam vlezu a ty mě, Sofo, musíš chytit. Aha, tak mě chytíš, protože... hej holky, co kdyby jsme došli za Lisou, aby měla taky takovou zábavu. Možná by to bylo i dobrý. Co? Já myslím, že ano, ale já nevím, jestli Lisa může. Tak na ní pak zavoláme, anebo tam k ní domů půjdeme, ne? To bude asi lepší. Hele, možná jo, protože vlastně i ona řekne mi to aspoň jako normálně. Víte co, holky, nebudeme tam líst a řekne mi, ať jde k nám. Jo, byl to první blbej nápad. Úplně blbej, protože jsme mohli tak akorát se zabít. Proč? No, protože ten žebřík spad. A když jsi na žebříku, tak se ti třeba může stát něco vážného. To jo, ale já myslím, že tohle bylo docela dobrý. Tak jo, já dojdu za Lisou. Tak jo, Hano, ale dávej pozor, ať tě nikdo neschodí. Já sám. Ahoj, tato. Ahoj. Kde je Lisa? Spíš jde strejda. Já se tady válím. Co, před obědem? Můj manžel se před obědem vždycky válí, víš? A Lisa čistí koně. Jo, díky. Už jsem spadla několikrát ze žebříku. Ahoj, Liso. Ahoj. Já spadla. Co chceš? Hele, chtěla bych, jestli nechceš jít k nám domů. K vám? No vlastně jo, ale musela bych se zeptat svý mamky. Tak jo, tak se jí zeptej a pak když tak přijď, jasan. A pak když tak, kdyby nedovolila, tak na nás zavolej. No. Jo. Hned se možná tam, jo. Tak možná přijde, dobře. Mami? Yeah. Co pak, broučku? Můžu jít k Haně, Sofě a Sáře? Jo, ale vezmi si sebou psa. Dobrá, a máš to vyčištěný, doufám. Jo. Au. Já dal oběd. Tak jdeme. Juní, čekej, pojď. Teď teprve. Ahoj. Ahoj, vzala jsi psa. Pevíček. Jo. Tak jo, holky. Hele, víte co, já vytáhnu laso, tak jo. A ten žebřík zase padá. Asi nemůže být tak to, no. Divný. Kdo ho vytáhl? No, to nevím, ale já zde koušu lasem. Víš? Takže je to dost jako nepříjemný. Koukat ven. Au.
Něco mě křáplo. Asi jsem se křápla sama. No tady vadí, já tam... Tak jsem vypadla z okna a teď snesu to zavřu poklop a hotovo. To je moje zmotané právě, jako je zmotaný, protože jsem na ním 5 let, asi skoro 5 let nebyla. Co? Na lase? No, vlastně na čem jiným. Je to jako hrozně zamotaný. Ale nevím, kde se vzalo tam, kde spíme. Asi jsem si ho tam připravovala, nebo co. Tak jo, holky, já si to tady vždycky je lepší si to přivázat k ruce, pro mě teda. Ne pro ostatní třeba, ale pro mě je lepší si to přivázat, protože pak je to prostě takový, jako vlastně příjemnější, jo, to je. Tak jo, a holky, abych asi už pak, nevím, jo. Au, to bolelo. Co asi chytnu? Chci to hned vědět. Třeba nechytneš nic. Taky se může stát, ale něco jsem chytla. Je to dost těžký. Já se tam bojím vlízt. Já tam vlezu, jsem na to docela dost zvyklá. Ty na tom už nemá skákat. Jo. Je to hračka. A tohle není asi hračka, co? Jo, pro horolezce, jo. Au! Hele, nějaká bedná. Jsi v pohodě? Sofo, neboj. Promiň, no. Co se s tím děje? Stáhla jsem lano jenom. Aha. Já to přinesu dolů a asi nic už.